Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás u 7. dílu nového vzdělávacího programu s názvem Resurgimento Challenge, který naleznete na www.životbezhranic.cz. V tomto 7. díle s názvem Jaké jsou nutné podmínky k tomu, aby nastala nějaká změna v našem životě, získáte tzv. Beckardův vzorec změn, který vám pomůže pochopit nutné podmínky k jakékoliv změně, o kterou ve svém životě usilujete. Beckardův vzorec ukazuje, že pro uskutečnění změny v našem myšlení, našem životě, našich financích, naší rodině, našich vztazích, našem úspěchu, našem zdraví je nutné zabezpečit následující. Musí platit N krát V krát PK je větší než RZ. Aby byla jakákoliv změna ve našem životě udržitelná, výsledek těchto tří veličin NVPK musí být vyšší než RZ. Jakmile tedy kliknete na link níže pod tímto videem, dozvíte se, co jednotlivé zkratky z písmen znamenají. Nečekejte tedy již na nic a běžte si přečíst plné znění celého 7. dílu. Přeji vám hezký den.